Happy birthday to you. Česky ještě. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, Milý Jonášku, hodně štěstí, zdraví. Foukej, foukej! Výborně! Jonášek to rozhodne. Jo, ty umíš ještě nějaký dokončení. Tak si můžeme přispět do šampaňce. Já mám nápad, děti, poslouchejte. Když Jonášek dovolí, tak rozdělíme mimo ně na půl, aby se na všechny dostal. Jinak to není možné. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Souhlasíte? 4, 6,